moji kamarádi, kamarádky, basáci, basačky, kytaristi. Tohle video dělám proto, abyste mě trošku poznali. A protože se blíží konec roku, Vánoce, že jo, tak aby jsme si taky popřáli, neboli já vám. Ale nejdřív, abyste si o mě něco dozvěděli, když na mě koukáte, což jsem rád. Odběratelů mám už dost, díky vám. Takže vám trošku teď o sobě něco to. Hned půjdu ven s kamerou, ukážu vám naší ulici. Už je teda tma, tak snad to půjde s tou kamerou, snad to zaostří v tom málo světlu, abyste trošku věděli, kde a jak žiju, ale moc tam toho asi vidět nebude, no ale aspoň něco se dozvíte. Tak jdeme na to. Tak tohle je náš dům. To je naše ulice, Vysoký Peci. Nevím, jestli se to zavostří, když je taková tma. Takhle to vypadá teď před Vánocem a večer. Tak půjdeme domů. Moje zmrzlý auto, garáž, tady má náš kluk auto, ten jezdí závody motokárou, má takovouhle dodávku, tady jsou další auto, to není vidět, no zaostři se kamero. Chce se zaostřit, tady máme okno do kuchyně. Sousedi, nezaostří se, sakra. No, ona se tenhle, týhle tmě se nezaostří, sakra. Jsem se pěl do dálky. No, je to trošku lepší. No, to je jedno tady. Tady bydlím, jo. Tak jdu dovnitř. Teď se mi to zamlží. Tak ještě mám zamlžený maile, ale už jste vevnitř. Tak tyhle kytary používám na ty naše videa. Takže nejsem žádný basák, to je basovka za 4000. A na to učení to stačí. Nebo občas do tého sputky. Tak tyhle kytary používám jak na hraní, tak na ty moje videa pro vás. Tady mám studiový mikrofon. No tašku, kufry s kabelama tamhle. Je to hrozný, tady v bytě všecko. Tyhle efekty používám. Tady to jsou běžný, že buď si beru to, nebo to, obojí ne. Tak to, tady to má výhodu, že tam je efektu mraky. Dá se říct stovky různých aparátů a echa, haly, boostry, distorčny, overdrive, je všech možný je tam. Takže taky to není špatný, ale samozřejmě krabičky většinou vyhrávají. No a teď si chci koupit ještě syntetizér kytarový, který mi bude hrát. Saxofony, smyčce, trumpety, housla, všechno možný. Tak to mám teď v plánu si koupit. Jinak to používám tenhle mixážní pult na ty videa. Je jako zbytečně veliký, mi stačí 2-3 vstupy, jo, ale mám takový, tak ho tu používám. A jinak připravuju zrovna tady už. Jsem si byl písničku od Hladíka, ten sluneční hrob. To znáte a tady vám chci ukázat, jak vlastně vznikají ty
různý podklady, co vám dělám. Musím tu kameru předat, abych mohl mačkat myš, jo. Tak takovýhle virtuální nástroje používám na to přehrávání. Většinou to mám v MIDI songu, tu skladbu. Vidíte, že můžu takhle zabubnovat. Jo, tak tohle jsou, těch virtuálních bicí mám celou řadu, a i to jsou jedny z nich, jo. Jedny z těch, který používám, tady mám třeba smyčce takový. Jo, to jsou virtuální nástroje. A když tu skladbu pustím, tak teď třeba melodie, jako by zpěmu mi bude hrát tady ty housle. Já to takhle popoženu. Ty smíš se přehrávaj melodii. Starý Cubase program, ale já ho mám oblíbený, tak i když jsou teďko daleko lepší, já ho pořád používám. Na tohle bátě stačí. Takže teď připravuju tenhle sluneční hrob. Hlavně teda basu si ukážeme. Je to taková známá skladba, kterou chce skoro každý hrát. Jinak, abyste o mě něco věděli, tak tady jsem nahrál už tyhle CDčka. Co tak nahrávám ve strojíku. Zpěvák z rockový kapely, folkový zpěvák, táta s dcerou, kamarád kytarista, kamarádka zpěvačka, taky kytarista. Dvě kytaristky z Litvínu a kapela Forrest Gump, jeden z nejlepších mandulínáků tady na okrese. Tady jsou moje, jo. A už jich mám taky asi pět, tady mám taky. Tady to je revival Karla Gotta, si u mě nahrává. Zpěvačka Janet, jsem taky já. Kapela Premium Country, jo, kapela Úlet, velice známá na Chomutovsku. Kamarádi s kytarama, Táša s Frantulková, tady to už ani nevím, čí to je. Tady je teď naše nový CDčko, si musím pochopit. Jsem teď nahrál s kapelou Šediváci, takhle to vypadá. Úplně nový, to ještě nikdo neslyšel. A tady ta paní, Kateřina Kostelová, ta už si u mě nahrála snad 5 CDček, protože byl jí tady v Chomutově kousek. A ona hodně skládá. Miluje pejsky, to vidíte. Jo. Vesmírná Odisa, Jen tak, Aries, hlavně zdraví, Jen tak. A ta zrovna se u mě učí na basovou kytaru a druhý rok a už hraje taky s kapelou. Takže doufám, že vy budete taky hrát s nějakou kapelou. Takže takhle nahrávám CDčka ve studiu. Za chvilku tam uvidíte i fotky ze studia. A chystáme teď video na některou z těch písniček z toho CDčka. Uděláme video, jak ji nahráváme ve studiu. Se můžete moc podívat, jak to tam vypadá. A kdo nebydlíte daleko, chtěli byste něco nahrát, tak není problém, jo. A to nejsou všechny CDčka, co jsem dělal, já už některý ani nemám.
To jsem všecko nahrával já sám ve studiu. Takže tak, no. Takže abyste o mě něco viděli, ukážu vám teďko i to. I moje vnuky. Taky chci ještě říct, že používám taky automatického bubeníka. Teď se můžete na něj podívat. Pak mám ještě takovou krabičku, malou. Je tam, já jsem na ní dělal video, je tam chorus, delay, overdrive a distortion. Do hospody to stačí, tak já si beru podle toho, kam jdeme, jestli je to větší vystoupení, malý vystoupení, podle toho si beru i ty krabičky, abych toho nemusel tahat moc. Jo. Tady vidíte, já jsem nejradši, to je u mě na chajdě. Jo. Tady vidíte moje vnuky. Kluci jak buk toho mladšího, ještě vlastně učím bubnovat. Jo. Se můžeme na kousek podívat. Tady mám zkušebnu, kde vlastně zkoušíme, tam zkouším s dvouma partama a s těma šedivákama a v té druhé partě si říkáme mix 3, protože hrajeme ve třech. To zkoušíme a tam i vznikají teďko CDčka. To mám pronajatý tady kilometr od domu. No a tady tu škatuli si chci koupit. To je ten syntetizér, jak jsem říkal. Ten mi bude hrát trumpety, housle, flétny a no to umí bicí, no na struny můžete hrát bicí. Je k tomu extra takový snímač, který se přidělá na kytaru. Z toho vede samostatný kablík s hodně drátkama, protože tam je každá ta cívečka na každou strunu samostatná, protože můžete na jednu strunu hrát třeba housle a na další strunu můžete hrát třeba trumpety. Jo. To tam tak je, tak to bude vynikající věc, na to se těším, ale musím ještě něco přišetřit. Jo. Ono to stojí 17 000. Tak to budu mít brzo, že doufám. No jak tady taky vidíte, jste taky možná viděli video, že jsem vyrobil rage, který hraje. Ale ještě jsem neměl čas na ní nic pořádně naučit. Ale hraje to bezvadně. Tady vidíte kameru, na kterou teď právě natáčím. Klasická Sonka, no už dost stará, už bych potřeboval taky lepší. No tak na ty naše videa to zatím stačí. Mám tam při tom mým povídání jenom nějaký fotky mojí rodinky. Ty bejle jsou nějaký silný. Tam uvidíte moje syny, moje vnuky, moji nejmenší vnučku Laurinku. Abyste něco o mě věděli. Já jsem samozřejmě moc rád, že už mám 1700 odběratelů, takže to už je dost lidí, co na mě kouká. A proč tam jsou ty reklamy? Otravný. Loni kolem Silvestra jsem dosáhl 1000 odběratelů, což je podmínka pro to, abyste mohli mít na videích reklamy. A ještě tam podmínka nějaký 1000 shlédnutí za rok, to už se nepamatuju. Ale prostě od minulého Silvestra mi začali už platit za ty reklamy. Jo. Abych aspoň něco za to měl, tak se vám přiznám, že za tenhle rok mi to vydělalo
Jsou to hodně tisíc shlédnutí od vás. Moc vám za to děkuju a dělalo mi to 5 000, tak aspoň něco. Teď zrovna jsem dostal na konto 5 000 za ty reklamy, tak je to lepší než nic. Když člověk spočítá toho času, že jo, a elektriku a tamhle to, tohleto, tak je to vlastně pakatel. Ale když to pak člověk vydrží celý rok, tak se za těch 5 000 už dá něco koupit, jo. No, tak tohle video vlastně jsem udělal jenom tak kvůli tomu, aby jsme se trošku, jakoby, nebo spíš vy mě, abyste trošku poznali. A díky bohu jsem jenom třikrát mi napsali nějaký takový ty lidi, který nevím, jestli závidí, nebo dělají prostě chytrý, tak jeden mi psal dokonce několikrát, že jsem plešatý hnusák a takovýhle věci, jo. Na mý vulgarity, nevím proč. Nějaká závist nebo co. Pak občas mě někdo tam opravil, že něco nemám přesně, ale to musím vysvětlit, že to dělám pro vás vlastně převážně pro seniory, se dá říct už. To učení na tu basovou kytaru, jednoduchý domácí učení. Všude jsem říkal, že nejsem žádný učitel, že jenom něco chci ukázat, co už jako trošku umím, nebo abyste vy uměli v té hospůdce. Takže jako je to taková nějaká závist. Já si myslím, že vám to nevadí, že to dělám trošku lehčeji. Protože když tam budou nějaký složitý lítačky, že jo, tak se na to podíváte, je to nezahraju, na to se vyprdnu. Proto se snažím tu basu dělat krásně, jednoduše, abyste se za to nemuseli stydět, tý hospůdce to bohatě stačí. Když to zahrajete bez chyby, dobře do rytmu, tak i když tam nějaký tóny chybí, že jo, tak si myslím, že to postačí, než kdyby se to člověk sám tam něco hledal, tak se taky dobrý se takhle podívat a poučit se, no. No ale tohle video teda vzniklo hlavně kvůli tomu, aby jsme se jakoby rozloučili se starým rokem spolu. Mám vás tam už, jak říkám, 1700 odběratelů, takže bych vám chtěl popřát krásný Vánoce. Krásný, veselý, šťastný, zdravý hlavně. Já už vím, co to je zdraví, že tady zrovna podívejte, jaký mám tady léky, mám revma, mám problémy s těma prstama hejbat, tak něco se naučit na tu kytaru, nebo to už mám trošku problém. No a teď dokonce jsem v marodním stavu, protože jezdím tady traktorem v téhle vesnici ve Vysoký Peci pro úřad a sekám trávu a takovýhle práce, no a teď jsem couval s traktorem, tak jak jsem se otočil, tak mi louplo v zádech, nemohl jsem ani vylít z traktoru. A kolegové mě odvezli domů na vleku, jo. Ještě mi tady rozvazovali boty, protože jsem se nemohl ohnout. A za pár dní tak nějak se hejbu. Takže musím tady ty prášky dlabat, jo. A snad to zase bude dobrý za nějaký ten den. Teď mě to teda 4 roky nechytlo pořádně, před 4 rokama jsem tady lezl po 4 doma, takže to ještě jde. No ale tak teda krásný Vánoce, krásný nový rok a učte se, no, je to hudba je krásná věc. A i když budete rád třeba jenom o spůdkách, nebo časem i někde na polích, tak pro začátky si myslím, že ty videa nejsou špatný. No a většinou se snažím vyhovět vašim přáním, jako tady ta písnička Sluneční hrob. Tak tu taky dělám vlastně na přání, aby vy, co na mě koukáte, jste se naučili to, co chcete, tak když to stihnu, samozřejmě času je málo, že pořád, že když chodím do práce, práce na baráku a všechno možný, takže se snažím vyhovět těm přáním postupně.
když to tak vemu, tak už jich mám asi 20. 20 sledil jsem mínusu, jo, podle těch přání. Nestíhám to některý, dokonce zapomenu, tak se klidně ozvěte znovu. Budu se to snažit udělat. No, takže tím bych se s váma rozloučil. Chtěl jsem si sem vzít paňáka, ale stejně si s vámi nemůžu ťuknout, takže... Takže si mějte hezky, sledujte, no, přejte si, ptejte se. Ještě jednou podotýkám, nejsem žádný profesionál, prostě když můžu poradit, když můžu ukážu. Rozhodně to není špatně, ani falešně, jo, ale neříkám, že je to nějaký profi a ani to neumím podat jako nějaký učitel, který zná učební postupy a tak dále, že jo. Což by vás stejně možná odradilo, že kdo se chce učit podle not, ale doporučuji ty tóny, jak se jmenuje každá struna na každém poli, pražci, to musíte znát, no, protože když vidíte akord na kytaře u kolegy, tak musíte hned vědět, jaký tón chytit, takže ty tóny, to není zas tak těžký se naučit těch, a jde to furt dokola, že jo, takže furt je to nějakých 8 tónů nebo kolik dokola pořád, no, tak akorát, že jsou výš nebo níž, takže pojmenovat se nějaký fis, gis, naučit a tak dál. No, takže se mějte v mojím roce, sledujte a zase se tu uvidíme u nějaký písničky. Letos už žádnou nestihnu, musím dělat stromeček, že jo, úklidy a tak dál, takže to znáte. Takže ahoj v roce 2020. Tak se tady zase uvidíme. Ahoj.